Dobrý večer, vy všichni, kteří jste si udělali čas na Svobodné rádio, na Studio Beta a na pořad nad dopisy posluchačů. Dnes máme 2. listopadu, dušičky. A věřím, že stejně jako vy všichni, tak i já jsem si vzpomněl na své drahé, kteří již delší dobu nejsou mezi námi. V první řadě jsem vzpomněl na moji maminku. A váže se mi k ní taková jedna nádherná vzpomínka. Dovolte mi, abych se o ní podělil. Když jsem byl ještě malé dítko školou povinné, tak jsem musel cvičit Spartakiádu na Strahově. Tehdy jsme dostali takový odznak a bylo nám řečeno, že s tím odznakem nemusíme v tramvajích platit. Pak jsme se sešli ve Staré Boleslavi před školou a pěšky jsme šli asi 4 kilometry do Brandejského nádraží vlakového, odkud nás vezli vlakem do Prahy. A samozřejmě jsme měli sraz velmi brzy ráno a já jsem si tu známku zapomněl doma. Tak jsem to přišel na ten sraz a řekl jsem učiteli, který jel s námi, že jsem si ji zapomněl. On říká, to nevadí, stejně se to nebude ukazovat, stačí, když pojedeme společně. A vyrazili jsme v průvodu na 4-kilometrovou pouť. Když jsme přicházeli pod Brandýský zámek, tak se za mnou přiřítila moje maminka celá uřícená, vzpocená, sotva dechu popadaje. Podávala mi tu známku, ten odznak, a říkala, celou cestu jsem za tebou utíkala, abych ti to dala, aby ti náhodou do toho vlaku nevzali. Takže to byla moje maminka. Vzpomněl jsem si na mýho tatínka, s kterým jsme sedávali a diskutovali, to už jsem rozumbral. Ovšem možné, vysvětloval mi, co nás učí ve škole, jaká je pravda. Vyprávěl mi o tom, jaké to bylo pravda. Neříkal to často a nemluvil o tom rád, ale přece jenom někdy jsem ho přinutil, že vyprávěl, co zažil za roky věznění v Jáchymově na dolu na Uran Barbora. Vzpomněl jsem si na moji babičku, vzácnou tu ženu, která se narodila do vysoké společenské vrstvy, však byla za Svobodna Macharová. Ten její bratr byl básník Josef Svatopluk Machar, pozdější ministr národní obrany, nebo jak se to tenkrát jmenovalo, ministr války, to byl Štefánik, tak to byl generální inspektor Československé armády. A přesto celý život žila a vydržela s mým dědou, obyčejným člověkem. Vzpomínám i na svého dědu, který prošel první světovou válkou, prošel ruským gulagem, aby potom vstoupil jako jeden z prvních do francouzských legií a bojoval za naši vlast. Byl na to patřičně hrdý. Dostal celkem 5 medailí. Byl 3x zraněn. Doslova zázrakem přežil výbuch bomby těsně vedle. A děda rád vyprávíval večer v tuto dobu, když jsme se dívali, bylo brzo tma, u kamen, kam přikládal dřevo, které si vždycky nedělal, a vyprávěl mi na přeskáčku, co všechno za války a potom zažil. A vyprávěl mi i o tom, jak byl pronásledován za protektorátu a že měl ohromné štěstí, že ho jako mnoho jeho kamarádů, legionářů, nezavřeli do koncentráku. I tak to málem nepřežil. Takže na tyhle ty všechny mý velmi drahé předky jsem si dneska vzpomenul. Protože máme ten koronáč, tak jsem nevyrážel do Staré Boleslavy, abych tam zapálil svíčku. Ale v podstatě celý den jsem vzpomínal na své prarodiče a rodiče. A jsem přesvědčen o tom, že stejně tak to bylo i u vás. Musíme si uvědomit, a já si to uvědomuju velmi, velmi přesně, že naši rodiče, naši prarodiče žili statečný život, žili slušný život, nikdy nezradili,
a byli vlastenci. Můj táta jako mladík roznášel letáky za protektorátu proti fašistům. Jako 21. ročník byl totálně nasazený v Německu. Byl tam strašně dlouho na práci v Německu. Zažil tam bombardování. A koncem března roku 45, právě po jednom bombardování, můj otec z toho Total Einsatz utekl. Ve vybombardovaném domě si sehnal civilní šaty a protože ze školy uměl německy, tak se protloukal na černovlakem, nákladními vlaky. Tu a tam ho někdo svezl. Zkrátka se dostal v polovině dubna 45 ke svým rodičům do Prahy. Tajně. A ti ho okamžitě v noci přes jednoho známého taxikáře odvezli na venkov, na statek, kde moje babička z otcovy strany měla bratra statkáře. Tam ho schovali do konce války. Protože kdyby ho Němci chytli jako utěkáře z totálního nasazení, tak by ho čekala kulka. I o tom mě otec vyprávěl. A tak si myslím, že my bychom se měli chovat tak, jak nás to naši prarodiče a rodiče naučili. Abychom si v každé chvíli uvědomovali, že jsme Češi, že jsme se narodili v této zemi, že tato zem nám dala všechno, co jsme dostali a že tato zem si zaslouží, abychom jí to zase vraceli tím, že ji budeme chránit a bránit proti všem zrádcům, jidášům a zločincům, kteří nám ji chtějí zaprodat. Můžeme se bránit jen jedním způsobem. Můžeme se bránit jen tehdy, pokud si do svého čela zvolíme opravdové vlastence. A nesmíme dopustit. A musíme to vysvětlovat našim mladým, dětem, vnukům, kteří mají volební právo, že největší nebezpečí, které nám hrozí, se jmenují Piráti a podobné liberální strany, kteří by sem pustili hordy migrantů. A zároveň apeluji na vás na všechny. Uvědomme si, co se děje v současné době a už delší čas v západní Evropě. Není den, aby někomu nepodřízli hlavu, jinak ho nezavraždili. Například dnes najeli i migranti do davu lidí a zabili malé dítě. Nejhorší na tom je, že když protestují v západní Evropě lidé proti těm nesmyslným koronavirovým opatřením, tak je policie brutálním způsobem zažene nebo rozežene. Ale když tam páchají migranti na ulici násilí, tak to přehlížejí. Přehlížejí to, protože tak mají takový rozkaz. Já jsem přesvědčen o tom, že policajti ve Francii, ve Švédsku, v jiné evropské zemi, stejně jako u nás, kdyby směli, tak by se s těmi vrahy, kteří se k nám ženou po tisících, vypořádali. A je to zase jenom v našich rukách. Musíme po celé Evropě volit ty strany, ty lidi, kteří nám v podstatě slibují a zaručují, že oni by se proti tomu postavili. Těch stran není moc, protože zrádcům se vždycky daří dobře. A velkou pravdu měl Vladimír Vysocký ve své písni Pravda a lež, kterou přeložil a přespíval skvělým způsobem Jarek Nohavica. Jistě, že na světě zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež. A my se musíme starat o to a chovat tak, aby ta pravda oslovila stejně tolik lidí, pokud ne více, jako to dokáže ta lež. A co ještě k tomu říci, k tomu večeru dnešnímu dušičkovému? Nedopustme, abychom zapomněli na odkaz, který jsme převzali. Snažme se žít tak, abychom naši zem předali svým dětem a vnukům aspoň takovou, jakou jsme ji převzali. Snažme se,
abychom se vymanili z té kolonie. Bojujeme proti umístění cizích vojsk u nás, protože, a to musím znova opakovat, někdejší poradce ministra obrany Donalda Rumsfelda, jmenoval se Thomas Barnett, prohlásil ve svém dopise, že tam, kam vstoupí bota amerického vojáka, už nikdy neodejde. A podívejte se, už jich tady máme 28 a má jich přijít celkem 300. 300 bot amerických vojáků. Jestli se Thomas Barnett nemýlil, a věřím, že se nemýlil, že věděl, o čem hovoří, tak se jich už nezbavíme. A salámovou postupnou metodou tady budeme mít její základ. A je to ještě horší, protože, jak víme, většina našich posluchačů to ví, prodala česká vláda českou továrnu na léčiva americké firmě, která tam má vyrábět vakcínu proti covidu. Údajně až 1 000 000 dávek ročně. A neoficiálně naše vláda přislíbila, že český národ bude sloužit jako pokusní králíci. Já se obávám, že nám to nařídí a tuhle vakcínu, kterou nikdo nekontroloval, že nám budou cpát do našich těl. Na druhou stranu, není v této době dobře, abychom volali po pádu vlády. Uvědomme si, kdo by se dostal do čela. Umíte si představit, co by s námi udělal Petr Fiala nebo Ivan Bartoš? Ten jeden by okamžitě zrušil Benešovy dekrety a ten druhý by otevřel dveře těm migrantům do Kořán. Vždyť to hlásají delší dobu, oba dva a obě jejich strany. Musíme to vydržet a modlit se, a to i když nejsme věřící, aby v příštích volbách tyto dvě skupiny, tyto dva bloky, tedy ODS, KDU-ČSL a TOP 09 na jedné straně a Piráti a STAN na straně druhé, nedostali ve volbách tolik mandátů, aby dali dohromady minimálně 101. Protože pokud, vážení přátelé, tu 101 a víc tyto dva bloky příští rok ve volbách dostanou, tak to bude konec naší krásné české země. A to si musíme uvědomit. Bojují za to i za to, aby zůstala tato země, aby zůstala na křesťanských základech, aby jsme tady žili podle našich křesťanských 2000letých zkušeností a norem, tak za to bojují i byzantští biskupové. Dostal jsem od nich dnes 17:30 večer mail s prosbou, abych ho tady přečetl. Je to výzva pro biskupy a kněze. Já ho přečtu. Jmenuje se Martyres Christi. Až na vás sestoupí Duch Svatý, budete mými svědky. Martyres. Vážení biskupové a kněží katolické církve, nacházíme se na počátku apokalyptické doby. V říjnu 2019 modla nepravosti znesvětila hlavní chrám katolické církve. Neplatný papež se veřejně postavil za zákony pro homosňatky a Vatikán vydal dokumenty, kterými prosazuje čipizovanou vakcinaci pro všechny. Proces apostáze v období půl století skrytě postupoval a dosáhl vrcholu v osobě Jorge Bergoglia, lži papeže Františka. Duchovní temnota prokletí visí jako temný mrak nad katolickou církví. Skrze na ní dnes působí na celé křesťanství i lidstvo. Ježíšova matka ve všech zjeveních opakovala to nejpotřebnější pro naši spásu. Pokání, pokání, pokání. Bohužel její hlas nebyl uslyšen. Odpadlé křesťanství svolává na sebe i na lidstvo trest. Začal nesmyslnou pandemií a má následovat vakcinace, čipizace, redukce, ohnivé jezero. Vatikán svými aktivitami a dokumenty proces sebezničení plně podporuje.
Naproti tomu odvážní lékaři, odborníci ve virologii, epidemiologii, bakteriologii se postavili za pravdu a proti lži. Zrádná církevní hierarchie zneužívá poslušnost a strach a nutí pravověrné biskupy i kněze, aby konali kroky k vlastnímu sebezničení. Síly temna a lži paralyzovaly pravdy, víry i boží přikázání. Už na Velký pátek 2009 předseda biskupské konference Německa, arcibiskup Celitsch, veřejně vyhlásil největší herezi, že prý Kristus nezemřel za naše hříchy, ale pouze ze solidarity s trpícími, a Vatikán ho nepotrestal. V letech 2008 až 2011 jsme my, východní pravověrní biskupové, v boží autoritě vyzývali biskupy po celém světě k vyznání víry a odřeknutí se současných herezí. Otázání biskupové byli upozorněni, aby si byli vědomi, že kdo ani po třetí výzvě víru nevyzná a herezí se neodřekne, pasivitou dokazuje, že je v jednotě s herezemi a stáhl na sebe boží anatém. My jsme tuto duchovní realitu pouze zveřejnili. Kdyby biskupové vyznali víru, Bůh by dal světlo a sílu k duchovnímu probuzení. Mnozí biskupové však zůstávají pod anatemou dodnes a proto jsou v duchovní temnotě. Vážení biskupové, přichází čas na lámání chleba. Jedni z vás budou krvaví či nekrvaví mučedníci a jiní jidáši. Buď budete spaseni, anebo věčně zavrženi. Vatikán jako první prosazuje čipizovanou vakcinaci pro všechny. Pokud budete poslušní odpadlíkovi, budete zrazovat Krista i své duše. Navíc svým zlým příkladem budete mít na svědomí duše vám svěřené. Budete-li dnes mlčet, když jste povinni varovat, stanete se příčinou věčného zavržení mnohých. Jak obstojíte před Božím soudem? Vy jste povinni odmítnout systém programované smrti. To vyžaduje hrdinství. Vy ale, biskupové a kněží, k tomu nemáte světlo a sílu. Proč? Protože jste pod prokletím. Co dělat proto, abyste na počátku této apokalyptické doby stali svědky? Stali jste se svědky, martyrés, hrdiny víry, kteří třeba i život obětují? Potřebujete Ducha Svatého. A podmínkou přijetí Ducha Svatého je pokání. Čiňte pokání a jako dar dostanete Ducha Svatého. Bůh dává novou šanci. Skrze pokání biskupů, kněží i božího lidu odstraní přikrývku, která zahaluje všechny národy. Izák 25:7. Jak máte dnes začít s pokáním? Vyznat spasitelnou víru a odřeknout se herezí. Ať to každý biskup a každý kněz učiní buď veřejně ve svém chrámu, anebo soukromně před dvěma svědky. Vyznání víry a odřeknutí se herezí. Za prvé, odříkám se ducha historicko-kritického neomodernismu. Za druhé, odříkám se ducha synkretismu, ducha Nostra Aetate, tedy ducha úcty k pohanským kultům a jejich démonům a jejich realizaci v internáboženském dialogu. Za třetí, odříkám se ducha genderové ideologie, který prosazuje sňatky osob stejného pohlaví a deviace LGBTQ. Za čtvrté, odříkám se ducha, který legalizuje kradení dětí juvenilní justicí a zapříčinuje jejich následnou psychickou, sexuální a fyzickou tyranii. Za páté, odříkám se satana a démonů, především těch, kteří dnes působí skrze různé skryté formy magie, věštění a spiritismu, jako je homeopatie, akupunktura, hypnóza, věštění kyvadlem a ducha New Age. Za šesté,
odmítám a odříkám se ducha svobodného zednářství INVO, který programuje morální, duchovní a fyzickou autogenocidu lidstva, dnes především formou čipizované vakcinace, prosazované i Vatikánem. Za sedmé, odříkám se všech církevních démonů a zvláště ducha farizeismu, saduceismu, církevního liberalismu a rovněž démona Pačamami, který byl intronizován ve Vatikán. Věřím a vyznávám, že za mě a za moje hříchy pan Ježíš Kristus zemřel na kříži a třetího dne vstal z mrtvých, a to reálně a historicky. Přijímám pána Ježíše za svého spasitele a jemu odevzdám svůj život. Přijímám testament z kříže, vyjádřený Kristovými slovy učedníkovi. Hle, tvá matka. Přijímám v plnosti Ducha Svatého, abych byl martyrem Kristovým jako apoštolové. Vážení biskupové a kněží, Bůh v tomto čase vám i vám svěřeným duším dává tři prostředky k záchraně. Odřeknout se současných herezí, vyznat ortodoxii, přijmout a šířit závazek modlitby. Tam, kde budou modlitební stráže, Bůh zachrání své věrné před ohnivým jezerem. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, a Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Dodatek, byzantský katolický patriarchát je společenství mnichů, kněží a biskupů žijících v klášterech. V čele byzantského katolického patriarchátu stojí patriarcha Eliáš se dvěma biskupy sekretáři, Timotejem a Metodějem. Byzantský katolický patriarchát povstal z potřeby hájit základní křesťanské pravdy proti herezím a apostázi. Pseudopapeže Bergolia neuznává a nepodřizuje se mu. Vážení přátelé, tak to byl dopis, o který biskupům a kněžím, o který mě požádal biskupský patriarchát, a já jsem mu rád vyhověl už jenom proto, že nedávno nám tady v Praze schořel kostel, pravoslavný kostel, který byl přenesen, rozebrán a přenesen a opět složen z Podkarpatské Rusy, když jsme u ní přišli, a teď byl zapálen. Já jsem dostal informace z dobře informovaných míst, že ohniska vznikly a byly tři. Pravděpodobně se jednalo o molotovovy koktejly. A já se ptám, nevím, kdo zapálil tento pravoslavný kostel. Nevím ani důvody, proč to zapálil. Nebylo to sděleno, nebylo to vypátráno. A jestli to bylo vypátráno, protože tam měly být kamery, tak to nebylo sděleno. A tak se mohu pouze domnívat, kde, vážení, hoří už dva roky tisíce křesťanských kostelů. Kde se boří hřbitovy a kříže na ní? Kdo a proč zapálil Notre Dame? Kdo zapálil další chrám Nis? Kdo zapaluje a znesvěcuje kostely? Dneska jsem četl, že ve Vídni 50 zešílivších Turků, muslimů, vpadlo do chrámu, katolického křesťanského chrámu, a zdevastovali lavice, zdevastovali zpovědnici oltář, zdevastovali kostel. Proč? Protože islám se nedokáže, nechce a nikdy nesmíří s křesťanstvím. My si musíme uvědomit, že muslimové, a je v podstatě lhostejné, z jaké společenské vrstvy pocházejí, z jakého státu muslimského pocházejí, se nikdy nedokážou zžít na normální úrovni s křesťany jak věřícími, tak i takzvanými káfiry, to jsou nevěřící, protože ti jsou podle Koránu a proroka Mohameda určení pouze k otroctví a k zabíjení. Vážení přátelé, musíme neustále připomínat,
že toto nebezpečí, my jsme ve válce s islámem. Já jsem dneska jsem dostal prohlášení Islámského státu. Jedna na videu, prosím vás. A co tam říkají? Já si to schválně pro ty dneska ISIS vydala vyhlášení k tomu, co se děje v Paříži. Vojáci Islámského státu jsou všude. Překročili jste červenou čáru, urážku proroka. Abychom vás mohli zabíjet explozemi, říkají, vaše noční můra právě teď začala. Nebudeme mít s vámi slitování. Jsme tady, abychom vás zabíjeli z vůle Aláha. Nebudeme akceptovat žádný jiný zákon na světě. Je tady jen jediný zákon, a to je zákon šaria. Toto je válka mezi muslimy a nevěřícími. Válka mezi naší pravdou a vaší lží. Buď jste s námi, nebo jste s nimi a proti nám. Na co vy muslimové čekáte? Na co vyčkáváte? Nemůžete emigrovat? Bojujte proti místním. Braňte čest našeho proroka. Bojujte. Pozabíjejte je. Použijte jakékoliv zbraně, které máte k dispozici. Začněte je bít. Zapalte jejich auta. Vypalte všechny jejich policejní stanice. Nelitujte je. Nemají o vás zájem. Tak proč se budete řídit jejimi zvyky? A toto je jen začátek. Teď začala skutečná válka. Přišel čas, abychom bránili naše náboženství, abychom bránili Aláha. Ponižují vás každý den žebráním, když jste byli nezaměstnaní, nebo minimálním mzdou. A vy nevěřící, přijďte a bojujte s námi, ale vy jste jen zbabělci, posíláte jen letadla a drony. Proč nepřijdete po zemi? Proč s námi nebojete? Tento kousek železa, ty, François, si Holande, ty, prcku, ty sem nepřijdeš nikdy, protože jsi jen zbabělec. A moc dobře víme, že jsi zbabělec, který nestojí za nič. Můj nůž je krvelačný. Vezmeme naše nože a uhřežeme vám hlavy. A v podobném stylu, vážení přátelé, to prohlášení Islámského státu je pořád dál a dál. Já jsem přesvědčen, že to je starý záznam, protože tam jmenovali bývalýho prezidenta před Macronem François Hollande, takže si myslím, že to není současný, ale starý už nějaký, ale na tom se nic nemění, protože oni se tady to myšlení mají a takhle se podle toho chovají. Takže to je neskutečně nebezpečné. A já se obávám, moc se obávám, že se to u nás začne pomalu rozjíždět taky. A uvedu příklad. Byl tady jeden kebabař, nějaký to byl muslim, nevím odkud, který se dostal do rozporu s řidičem autobusu. Tak jel za ním, vlez mu do autobusu, začal ho mlátit. Když se toho řidiče zastal starší pár, tak ten kebabář, muslim, se pustil i do toho staršího pána a jeho manželky. Kopal je do hlavy, stoupnul si mu na hlavu, ženu srazil na zem a byl chycen a byl souzen. A namísto toho, aby šel za brutální útok na nevinné lidi do vězení, tak jenom proto, že to byl muslim, tak dostal podmínku, podmíněný trest a nějakou směšnou pokutu. A to se nelíbilo Tomio Okamurovi a napsal to a tam byly pod tím názory lidí. A ejhle, mluvčí prezidentského, no policejního prezidia už ohlásila, že tam byly názory, které jsou trestně stíhatelné a že policie zahájila stíhání, trestní stíhání autorů o něch příspěvků. Tak kde to žijeme, vážení přátelé? Na jedné straně budou stíhat člověka, který tam napsal, že kdyby tam byl ozbrojený člověk a ten někdo chtěl, protože to byl pokus o vraždu, když ho kopne do hlavy a ještě mu na ní stoupne, aby ho zastřelil, bude stíhán. Ale na druhou stranu soud České republice neuznal za trestný čin prohlášení prasostarosty v Řeporyích Novotného,
když vyhrožoval lidem, že by je potřebovali by pověsit, když vyhrožoval prezidentovi. Nebyl to trestný čin, ale jenom názor na facebookovém diskuzním fóru pod článkem, to trestný čin je, kdyby takhle nadávali na premiéra, prezidenta, na Tomia Okamuru, tak by jim ještě plácali, ještě by jim tleskali, nic by se nestalo. Ale že si dovolili kritizovat soudní mafii, která se dívá dvojím nebo trojím metrem dokonce, tak budou trestně stíháni. Kam jsme to dopracovali? Co to máme za politickou reprezentaci, která dovolí soudům takto soudit? Ti soudci, kteří toto rozhodli, by sami měli stát před soudem, protože takto česká justice pracovat nemá a nesmí. Jenomže pokud bude sedět jako žába na prameni na předsednickém místě ústavního soudu Rychetský, stařec nad hrobem, nenávistný a plný zloby, tak se nic nezmění. Může ho odvolat jenom prezident. A my musíme mezi sebou hledat důstojného nástupce za Miloše Zemana. Protože umíte si představit situaci, kdyby byl příští rok premiérem Ivan Bartoš z Pirátů a za dva roky na to prezidentem Petr Pavel, generál. Já si to představit nedovedu. A tak musíme všichni všechny informovat o tom, co nám tady hrozí, aby ta spící většina prohlédla. A jak se ti to sluníčkářské bestie brání? Podívejte se například Pepi ze severu. Pepo, jestli mě posloucháte, napište mi do SMSky vaše telefonní číslo, já ho přepošlu jedné naší posluchačce, která mi posílala mail, když se dozvěděla, že jste přišel o práci, protože vaše nadbytečnost byla pro vaše politické názory. A to je svinstvo non plus ultra. Ta paní by vám chtěla nějak pomoci. Napište mi, protože to číslo se mi na těch SMSkách neobjevuje celé, napište mi ho do SMSky, já ho paní přepošlu, abyste se mohli domluvit. Tak, vážení, já se omlouvám, zase jsem si tady rozpovídal a teď se podívám na... Můžete samozřejmě už volat, zapínám telefon, beru si sluchátka, abych vás slyšel. Tak a teď se jdu podívat na SMSky, jestli jsou tam nějaké ano. Tak nejdřív mu ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár. Já vás zdravím. Z domova. Já vím. Taky zdravím, tentokrát už z domova, konkrétně z Příbramy. Já bych měl, dneska nebudu mít otázku, ale pane Kapale, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za sobotní pořad s doktorem Skálou. A věřte mi, já nemám rád velký slova, ale to byl opravdu koncert poustátníků. A říkám znovu, nemám rád velký slova. A ještě bych vám chtěl poděkovat za úvod tohohle pořadu, kdy se vzpomínal na svého tatínka a příbuzné. Já jsem si taky vzpomněl a máte, když to trochu posunu, máte absolutní pravdu, musíme bránit Českou republiku a ano. Musíme to vyhrát. Ten odkaz pravda, našich předků musíme ubránit. Přesně tak, protože pravda se do země zadupat nedá. Ano. To prostě nejde. A já jsem si taky vzpomněl na jednoho svého kantora, který prošel koncentrákem a to by bylo na druhý povídání a o to víc máte svatou pravdu v tom, že to prostě musíme bránit a zase to prostě nemůžou nás umlčet, nejde to. Tak to je všechno, pane Kapale, děkuju mnohokrát, hezky a příjemný večer přeju, nashledanou. Nashledanou a děkuju. Tak to byl náš věrný posluchač Mirek Suchopár, který už není v Německu, ale už je tady doma, jak jste slyšeli, Příbrami. Tak teď to v SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěl bych jen upozornit na poslední status profesora Flégra na Facebooku, kde se upozorňuje na české testy ze slin se znatelně vyšší přesností a polovičními náklady. Know-how autor dr. Žďárský věnuje ČR zdarma
což nabízel již z jara. Jen taková poznámka k léta předraženému zdravotnictví. Zdravím, Petr S. z Dětkase. Děkuji za tu informaci, Petře, protože já o tom vím, že tohleto jsem nevěděl, tu informaci od ta jména o doktoru Ždárským, ale vím o tom, že existuje už mnohem přesnější testování ze slin, jenomže naše skorumpovaná vláda koupila předražené tyčinky v ohromném množství už před covidem a musí se nějakým způsobem využít a tak to strkají, nepříjemně to strkají do toho nosu. Takže já osobně, kdybych musel jít na, jakože nechci, kdybych musel jít na test na koronavirus, tak naprosto odmítám testování tyčinkou do nosu. Je to moje tělo a o mém těle si rozhoduju jenom já a žádný doktoři nebo zdravotníci. To samé s tou povinnou vakcinací, protože já se obávám, že je pravdou to, že my tady máme sloužit jako pokusní králíci na americkou vakcínu, která se tady má vyrábět. A proto sem jedou ty Američani. A proto jich sem přijede ještě do 300. Aby tady chodili po kontrolách, mají chodit kontrolovat třeba domovy důchodců, tak po kontrolách, jak ty důchodci, jestli dostatečně rychle umírají po té vakcinaci, anebo jestli to přežívají. Proto sem jedou. Je to biologická válka toto. A je to, má to jeden jediný cíl, zničit tak, jak to už měl v plánu Heydrich, jak to měl v plánu K.H. Frank a vůbec nacisti, zničit slovanstvo. Mě hrozně vadí, že se vůbec nehovoří, když se mluví o druhé světové válce, takže se hovoří pouze o holokaustu židů. Bylo to strašlivé, já s tím nesouhlasím. Četl jsem knížky o tom židovských autorů, ale proč se nehovoří o tom, že mnohem více milionů lidí, Slovanů, bylo povražděno jenom proto, že byli Slovany. To nebyl holokaust slovanský? To nebyla snaha o genocidu? Podívejme se na Náhorní Karabach. Tam jsou Arméni a útočí na ně Turci a Azerové, co jsou turkickým národem, tedy muslimové. A co dělá svět? Vznáší námitky. Vznáší námitky a nic víc. A tam umírají lidi, umírají tam děti. Bombarduje se tam zakázaným fosforem, bombarduje se tam zakázanými kazetovými bombami. A co dělá svět? Vznáší námitky. Totéž na Donbase, na Luhansku. I tam umírají děti, i tam umírají civilové, i tam se nedodrží žádné konvence válečné. A co dělá svět? Nic. A mlčí. Ani o tom novináři nepíší. A přitom tam dnes a denně umírají nevinní lidé. Svinstvo je to, co se tady na nás žene. A my snad nebudeme takové ovce, jako byli v západní Evropě, že si nechají všechno líbit a teď začali protestovat. Teď. A hlavně policisté. Co pak nemají rodiče? Co pak nemají informace, co dělají muslimové? Proč pro Boha nekonají? A jestliže dostávají takové rozkazy, ať se vzbouří proti takovým velitelům, ať se vzbouří proti takové vládě. Mně to připadá, vážení přátelé, jak v absurdní komedii. Oběť tleská svému vrahovi, klečí před ním a líbá mu zaprášené boty. A oni zatouří z nehlavu. Zbláznění. A jdeme dál. Tak. Ano, Pepo, děkuju. Pepa ze severu mi tady poslal telefonní číslo, takže já ho přepošlu paní a domluvíte se. Děkuju, Pepo. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, standa z Budějovice.
zdravím všechny posluchače rádia, vás taky. A já jsem dneska přemýšlel, protože jsem se k vám chtěl dovolat, když tam byl pan Novotný, což byl skvělý pořad. A už se mi to nepovedlo, což je, co se dá dělat. Ale mám dvě věci. Včera nebo o víkendu proběhlo to testování na Slovensku, to hromadní. Ano. Informovala o tom náš mainstream, o tom informoval, jak to bylo skvělý a tak dále. Ale proč neřeknou tu druhou pravdu, že já, co sleduju tu scénu na Slovensku, tak tam to je veřejný tajemství, že firma, která měla dluhy na sociální pojištění a byla to firma v baráku, tak dostala zakázku na 50 milionů euro nákup tady těch testů a bylo to bez výběrového řízení a je to firma z Trnavy a pan Matovič je taky z Trnavy. A to samé se dělo u nás. Pan Primula přece nebyl takovej beránek, který na tom neměl finanční profit na tom testování. Ale o tom se už nemluví, o tom se mlčí, média to nezdělí, že tam byly ty pochybnosti a celý Slovensko jde a nechá se otestovat. Takže jsem si říkal, kdy už se těm lidem otevřou oči a zjistí, že vlastně jsou jenom takový figurky a ty peníze, které vydělávají jednotlivci na nich, že už to prostě začíná smrdět. Ale oni si to ještě, pane Stando, oni si to ještě platí, protože ten stát nemá jiné peníze, než které vyrve z našich daní. No, takže oni si to ještě platí, aby se měl někdo dobře. O to je to horší. A teď mám druhou věc, kterou jsem jako tak vysledoval podle těch informací, které tak pozbírám z toho z alternativy a všade. Budou ty volby v Americe. Všichni, i Johnson, čekají, jak to tam dopadne. Aby dělali rozhodnutí. Ano. Máme do 20. listopadu máme ten nouzový stav prodloužený. To znamená zase takový jako dny čekání na to, jak tam dopadne. Ano. A když se na to podíváte, tak jsou tam pouze možný dvě varianty. Jakmile vyhraje Trump po prsa, dejme tomu, tak to vznikne vlna násilí znova od těch Bidenovců a od těch levičáků, protože já jsem sledoval takový pořad o jednom migrantovi, který tam utek, teď nevím ten rok, ale dejme tomu, že to bylo 55. nebo 60. leta a on to tam sám říkal, že tam vlastně pozoruje tu levičáckou scénu, jak je na vzestupu a neustále posiluje a dělá ty rozhodnutí, které se těm Američanům nelíbí. A teď si vemte, že s tímhle tím souvisí i to, že ty Francii, ty útoky ve Francii, v Německu, teďkom v té Vídni, že se to začíná jako doutnat ten požár. Až přijde ten rezultát, jak to dopadne s těmi volbama, tak se může stát, že se Amerika utopí v ohni a kouři a v krvi. A to samé ale bude i v Evropě. Že vlastně tohle to jsou začátky tohohle toho. Obávám se, že to tak bude. Navíc, ještě já jsem o tom ještě nehovořil, budu se o tom zmiňovat, o volbách současných. Takže mám informace, protože mám k dispozici dopis arcibiskupa Vigána, který je považován za papeže bez konkláve, protože to je jediný slušný, řekl bych, vysoký představitel, který Donaldovi Trumpovi píše, aby se snažil vyhrát. A píše tam, já to jenom přečtu jenom tady pár slov, o sobě sám píše, že on je to hlas volajícího na poušti. Nastává velký reset. Elity podlézají, papež je zrádce, konec lidské svobody. Pokud vyhraje Biden, bude manipulován a brzy vyměněn. Virus je jen záminkou. Co se chystá? Takže dopis tomu, tedy dopis Trumpovi, kdo se staví proti nepravosti, píše Carlo Maria Vigano, předvečer nejdůležitějších voleb v současné době. Já vycházím z takového toho předpokladu, že i kdyby vyhrál Biden, tak stejně tam dojde k těm násilnostem, protože oni to udělají jako formou oslavy
toho vítězství proti medice a ty antici. Takže ať to dopadne tak nebo tak, tak ta Amerika to nečeká nic dobrýho. Nečeká. Ale já se obávám toho, že ty útoky, které teď se stupňují v Evropě na, od těch plaváčků, tak to bude, ty budou mít, tak to bude taky impuls k tomu zahájit to samý. Proč by neudělali, ne? Proč by nerabovali stejně jako v Americe? Jinak když... máte pravdu, v Americe se lidi chystají na to, že tam budou pouliční války. Dneska jsem se doslechl, že z nějakého videa mi to četla Soňa, že v Americe jsou vyprodány zbraně. Lidi si tam vykoupili zbraně. Vědí proč. Dneska to řekli na mainstreamu a divil jsem se, že to ta moderátorka nechala projít tuhle informaci, kterou tam řekl ten nějaký analytika tam měli, který se vyjadřoval obecně ke všemu, ale tohle to tam řekl taky, že v Americe stoupl nárůst nebo o procenta, 10% nárůst nákupu zbraní. To znamená, já to budu sledovat v noci, ten vývoj, jak to tam bude vypadat, ale já v tom nevidím opravdu nic dobrýho. Docela. Ano, a teď si vemte ještě, co se děje třeba například v Anglii díky tomu koronaviru a těm nesmyslným opatřením, tam dokonce nebudou uznávat, když nesezdaný pár léta žije v jedné domácnosti, tak to nebudou uznávat a nebudou smět cestovat v jednom autě bez roušek. Je to úplně... úplně, ale i tam problémy mají, jak jsem se dočetl, když si manželka nechá svoje jméno a nevíme manželovo, třeba kvůli tomu, že třeba je já nějaká zlá, známá umělkyně nebo něco takového, tak i tam mají s tím problémy. No samozřejmě, co nejvíce omezit se lidskou svobodu, co nejvíce omezit sociální styky, to znamená návštěvy, normální život, chtějí nás držet zavřený doma a chtějí nás totálně, ale úplně totálně zbebnout, abychom potom byli strachy celý bez sebe a nechali se vakcinovat, aniž bychom věděli, co za sajrajty nám budou dodělat spát. Je to tak. Tak jo, pane kapel, mějte se fajn a... Ty taky. V těle covidních časech maximálně... člověk si zachová normální mysl. Já teda, už, já to mám pořád, já tomu nepropadnu nikdy, jo. Takže je to prostě to až moc to smrdí. Ano, je, máte pravdu, až moc to smrdí. Takže hezky a tak i naschranou. Tak a teď ještě máme 5 minut do přestávky, tak já bych se chtěl zmínit o těch prezidentských volbách. My máme zítra... Tak, tady máme další telefonát, tak se k tomu nedostanu, mu telefon. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, ale šťastný. Pane Kapale, já si chci zeptat na váš názor ohledně té koronavirové krize, kde teda já mám taky jako dost lidí pocit, že se z toho stává nástroj k řízení společnosti, ale spíš jde o to, ono se mluví o tom, že třetí vlna, čtvrtá vlna možná, a když se bude opakovaně takhle omezovat ekonomika, vy máte třeba tam hosty často ekonomii, jak dlouho myslíte, že to může vydržet, dokud se opravdu nesloží celá ekonomika, dokud nezačne umírat hlady? Čím mám se docela strach? Podle ekonomů, tak třeba například makroekonom Karel Janko tvrdí, že to může jít pěkně dlouho, protože oni v podstatě si budou připisovat ty nuly za tou desetinou čárkou v těch penězích pořád do nekonečna dál a dál, protože stejně 90%, možná i víc procent finančních prostředků na světě je virtuálních, neexistují fakticky. Takže jednou, ale ono to bude pokračovat stále dál, ale potom, až ty státy budou v takové situaci, že už to vůbec nebude možno splatit, tak ty věřitelé, ty bankéři řeknou, kteří tam dělají jenom ty virtuální nuly, tak a teďka ten váš stát převezmeme. A proto jsme se museli my zadlužit u té Evropské unie, abychom měli stížený eventuální vystoupení.
Je to svinstvo a já se obávám, že oni v podstatě naplňují tu tezi NVO o tom globálním chudnutí lidí. Lidi jsou v Evropě příliš bohatí, není tady hladomor, jako třeba v Africe nebo v Ázii někde. A tak nás do tohohle toho musí dostat. Já se nebojím toho, že by tady byl ekonomický krach. Já se bojím toho, že tady sice peníze mít budeme, ale nebudeme mít si je za co koupit, protože dneska nejsme soběstační a stačilo, aby nám sem týden, 14 dní nevozili žrádlo a my tady poumíráme hlady. No, jsem viděl se zděšením strategický zásoby na 0,6 dne. No, ano, necelý den. A jenom druhá věc, ještě rychle, abych nezdržoval, je docela i děsí, že lidi, co se o tom chci s někým bavit nebo takhle, tak každý vždycky řekne, no co máme dělat, ono to nějak bude, ono je lepší se ničeho nemítat. Si říkám, jakoby, já jsem si vždycky říkal, tohle už si lidi nenechají líbit, ale to vypadá, že má pravdu pan Hampl, že prostě není limit, co si nechají líbit, že vždycky řeknou, ale ono ještě tohle... Já vám řeknu, co si nenechají líbit. Dokud budou mít dát, co na talíř k večeři svým dětem, tak si to nechají líbit. Až nebudou mít, co dětem dát na talíř a děti jim budou žvát hlady a oni sami už budou mít taky hlad, tak pak se zvednou. Ale já se obávám, že pak už bude pozdě. Pozdě. Přesně tak. To už bude pozdě. Kéž by se to změnilo. No. Kéž by se to změnilo. Mějte se moc hezky a všem posílám taky pozdrav. Děkujem. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak, vážení, tady mám, vemu ještě jednu tu SMS-ku. Jo, to už jsem četl, tak já vemu tady tu, protože bude už 8 hodin. Zdravím, nevíte náhodou, jak policajti řeší zákaz vycházení u bezdomovců? A Pepovi ze severu držím palce, Marek od Pardubic. Pane Marku, děkuju, všichni držíme Pepovi ze severu palce, aby našel práci. Protože má 4 děti a je to svinstvo, že pro nadbytečnost vyhodí tátu o 4 dětí. Aspoň vidíte, jaké svině jsou tady mezi zaměstnavateli. Nikdo mi neřekne a nepřesvědčí, že tam určitě nebudou nějací zaměstnanci, kteří nejsou ženatí, nemají děti, ale jsou loajální, držej hubu a krok, tak je tam nechají a Pepu vyhodějí. A to je to svinstvo. A tady, kdyby byly odbory, tak jako třeba v Německu, tak by si nikdo nedovolil pro nadbytečnost vyhodit tátu o 4 dětí, pokud by tam ta firma totálně neskrachovala a totálně to nezavřela. Pokud by tam ty zaměstnanci někteří byli, tak ty s početnějšími rodinami v Německu nemají vůbec šanci ty zaměstnavatele je vyhodit. Protože jsou silné odbory. A tady u nás v maximální míře zaměstnavatelů odbory jsou zakázány, protože se jim nehodějí. Takže, pane Marku, díky za Pepu. A co, jak řeší zákaz vycházení u bezdomovců? Četl jsem to. Představte si, že v Praze doporučili těm bezdomovcům, aby se po té 9. hodině necourali po ulicích a po parcích, ale zalezli si někam pod mosty, aby nebyli vidět. Takhle to řešej. Typicky český, že? Tak vážení přátelé, my si teď dáme 15 minut přestávku, abych si trošičku odpočal. Ve 8:45 samozřejmě můžete pokračovat v psaní SMS-ek a potom volat. A my si teď pustíme na tu 15 minut muziku, která je k tomuto tématu, myslím si, ta nejpříhodnější, tedy Tomáše Hortela. Ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. Sice jsem přetáhl přestávku, ale bylo to tím, že jsem chtěl nechat dohrát tuhle příznačnou píseň pro tuto domu. A teď musím ještě jeden rest, který jsem chtěl říct ze začátku. Děkujeme všem, kteří jste nám posílali příspěvky v této nelehké době, a děkujeme i těm, kteří klikali na reklamy, protože i to přináší
částečně finanční prostředky na provoz našeho rádia. Jste skvělí. Ještě jednou děkuju. Tak a teď se dám do dalších SMSek, protože jich je tady hrozně moc. Tak. Dobrý večer, vážení pánové, děkuji za krásný pořad. Propadu pana Kotleby, co bude následovat vypalování či demolice domů z čísly 1488 nebo 1488. To byla stará SMSka tady. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Nemohl byste prosím dát vás sobotní pořad s panem Skálou do archivu Svobodného rádia? Děkuji vám za vaši práci, Zuzana. No, to nevím, protože na ten pořad platí autorská práva a ta má pan Petr Bureš. Takže já se zkusím zeptat Petra Bureše, zítra mu zavolám, jestli proti tomu nic nebude. Pak bych požádal Martina Dukáta, aby ho tam dal ten pořad. Jinak ten pořad jsme udělali s Pepou Skálou na jeho žádost a jak jste mi psali, tak mnohým z vás se to líbilo. Takže paní Zuzano, zítra zavolám Petru Borešovi a pokud dostanu svolení, tak to tam Martin Dukát do toho archivu nebo Lubomír Ajmut do toho archivu dají. Další dotaz. Zdravím, pane Kapale, bude mít vítězství Trumpa vliv i na budoucí vývoj v Evropě a pomůže nám porazit Piráty a podobnou levičáckou verbež? Radek Zimčík z Valmezu. Každopádně ty volby ovlivní světové události a čeká se, co se vyvine. Proto také prosadili z prodloužení naše vláda a poslanci těch stran vládnoucích ten nouzový stav až do 20. listopadu a to proto, že se očekávají po volbách, letošních volbách ve Spojených státech, se očekávají dvě věci. Za prvé stížnosti, ústavní stížnosti na volby, protože jak jedna, tak druhá strana, která prohraje, tak je zpochybní ty volby. Už se vyjádřili oba dva kandidáti, tedy jak Joe Biden, tak Donald Trump. A za druhé se očekávají násilnosti těch skupin, ozbrojených skupin příznivců obou kandidátů. Pokud by vyhrál Donald Trump, a já bych si to moc přál, a myslím, že všichni lidé na světě by si to měli přát, tak věřím tomu, že Donald Trump by se nespronevěřil svému slibu, že za jeho pobytu v Bílém domě nerozpoutají Spojené státy další válku. V případě vítězství Joe Bidena si tak jistý nejsem, protože to je člověk, který tam je jenom jako figurka. Vy, který jste sledovali nějaké ty pořady na YouTube, tak musíte uznat, že John Biden to v podstatě už nemá v hlavě v pořádku a osobně stejně jako arcibiskup Vigano jsem přesvědčen, že pokud vyhraje John Biden, tak ve velice krátké době bude vyměněn, bude odvolán ze zdravotních důvodů a protože si jako viceprezidentku chce vzít tu Inčku Harrisovou a z té já mám ohromný strach, tak by na jeho místo mohla nastoupit právě tato Harrisová a to potom by nebylo vůbec dobré. Tak, telefonát. Stište si prosím rádio, dobrý večer. Já ti zdravím, Vladimíre, tady Martin Duka, zdravím i posluchače. Já bych jenom chtěl říct, že ten pořad s panem Skálou už byl v archivu dneska na našich stránkách už pomalu odpoledne před pořadem, takže je potřeba, aby všichni posluchači bedlivě sledovali archiv a aby se potom zbytečně neobraceli na tebe ve vysílání, jestli tam něco je nebo není. Ten pořad už tam je. Takže díky, Martin. Tak jo, díky. Mějte se hezky a hezký večer všem. Tak to je odpověď po paní Zuzanu. Ten pořad pana Petra Bureše je v archivu. Tak a jestli nám vítězství Trumpa pomůže porazit Piráty a podobnou verbež, pane Zimčíku, nepomůže. Jediný, kdo si může proti tomu pomoci, jsme my sami.
jediní jsme my sami. A teďka řeknu něco, čím vás možná naštvu, ale vzhledem k tomu, jak je tady dlouhodobé útoky jsou na premiéra Babiše, kterého vůbec nemusím, tak on těm papalášům v Evropské komisi a především paní Lejnové a Merklové vadí. A tak bych si přál, aby pro naši vlastní záchranu ANO v příštích volbách a SPD dostali minimálně 101 mandátů. Protože pokud nedostanou 101 mandátů, tak nám pomáhají Bůh a svatý Václav. Protože tam se už perou o premiérské křeslo na dálku Pirát Bartoš, příznivec Antify a předseda strany, která je řízená muslimy, takže úplně jasné, co bude prosazovat. A na druhé straně člověk, který se kamarádi s Berndem Posseltem, pomáhal mu vybírat kancelář v Praze, tak ten by okamžitě dělal kroky ke zrušení Benešových dekretů a nebylo by vyloučeno, já neříkám, že to stane, ale nebylo by vyloučeno i opětovné vyhánění českého obyvatelstva z pohraničí, protože by ty baráky zase se vrátily potomkům těch odsunutých nacistů. Takže je to na nás. A bohužel bez Andreje Babiše a jeho ANO se tomu neubráníme. A tak bych si přál, aby skutečně dostalo ANO a SPD 101 hlasů. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre. Já už jdu trošku od přijímače Kondor, aby jsme se neslyšeli dvakrát. Já vám chci popřát hezký večer a všem posluchačům Svobodného rádia a samozřejmě zítra budu hodně bedlivě sledovat, jak budou probíhat ty volby, to je samozřejmě. A co jsem to chtěl, a držím taky palce Pepovi ze severu, ať mu všechno dobře dopadne. A jinak jako pane Vladimíre, říkám, budeme překvapení, jak dopadnou ty americké volby, já už se nemůžu dočkat, protože já už jsem totiž nervózní už celý týden, jak to dopadne. A jako bude to mít vliv i na nás, jako ty americké volby, to jako bez debat, protože... Na celý svět, pane Další, na celý svět. Protože je taky pravdou i ta, protože já už jsem to tady avizoval podstatně delší dobu a avizuju. A dneska to potvrdila i Ivetka Richteříková od toho Milana Mana v tom článku, že de facto vlastně se čeká na ty prezidentské volby, že pak se začnou dít hodně velké věci, že se začne aj zatýkat toho deep state a tak dále, jako jo, ty celospoutali tady cizinstva. Pane Loši, je to celkem pochopitelné. Máme to, známe to z historie, že v Americe smí být prezident pouze ve dvě volební období, dvakrát po 4 letech. V prvním volebním období dělá sice opatření ty každý prezident, ale zároveň si nechce rozházet nikoho, aby měl šanci být zvolený po druhý. A potom, když je zvolený po druhý, podívejme se na George Bushe mladšího, tak teprve v tom druhém volebním období, stejně jako Obama, rozpoutával války, protože už stejně nemohl být znova zvolen. A já jsem přesvědčen o tom, že Donald Trump, pokud bude zvolen, tak teď se s tím Deep State bude chtít pořádně vypořádat a já mu budu držet palce. Ano, a já taky, protože vím, že má hodně namířeno jako na Světovou zdravotní organizaci, na Billa Gatese a spol. Pochopitelně i jako na... A bylo by dobré, kdyby se taky vypořádal s tou sedmičlennou skupinou Bilderberger, kde se vlastně kujou všechny ty svinstva, co se potom ve světě dějí. Tak jo, děkujeme. Tak jo, pane Vladimíre, hezký večer a všem Svobodného rádia, takže pa a Pepovi hodně zdaru ze severu. Tak jo, dobrou. Naschle. Tak a já se jdu podívat na další dotazy, jenom co se mi to tady objeví. Tak dobrý den, pane Kapale, je mi záhadou, proč se nepoužívají infuze směsi kyslíku a ozonu jako podpůrná léčba COVID-19. Italské, čínské i americké výsledky vypadají slibně. Srdečně zdravím Vojta.
Já nevím, pane Vojto. Opravdu nevím. Já třeba například nechápu, proč u nás už nemáme plné lékárny toho isoprinosinu, kterým léčil pan doktor Beran a měl skvělé výsledky, protože se zkrátka asi nejedná o biznis. No a protože pan Primula se na tom biznisu chtěl podílet a bude se na tom podílet i nadále, protože on tam dostal zase nějaký poradenský místo, nemyslete si, že je odstavený úplně, tak právě proto se tohleto všechno neděje. Za posledních 30-40 let se jednoduché řešení nikdy nepřijímaly právě proto, že se muselo točit kola biznisu. Takže to je naprosto jasné, proč nepoužívají tyhle ty podpůrné léčby covidu. Protože jsou laciné. To samé jako existují velice jednoduché recepty na léčbu rakoviny. Není to nic, možná, že ty starší si budou pamatovat na metodu doktora Fortrina a ta byla lékařským konzíliem WHO zakázána a i když měl 80 až 90% úspěšnost, jenom protože to je velice laciná a dostupná léčba, no tak se to zakázalo a mezi tím se dělají ty strašně drahé věci, které ani nepomáhají, ale spíš škodí. Další dotaz. Dobrý večer. Včera večer na svůj Facebook profil Ivan Matovič napsal 3 miliony úspěšně začipované. Co si o tom myslíte? Píše paní posluchačka Pálková. On už se totiž přeřekl, to jsem slyšel, když místo testování řekl čipování a konspirační teorie tvrdí, že se na těch čipech mohou dostávat, že se na těch testech, na těch tyčinkách mohou ukrývat nějaké čipy, které se tam v té sliznici zachytí nebo je tam nějakým způsobem zarazí. Právě proto, zase používám konspirační teorii, právě proto to strkají až úplně dozadu k té lamina crobraris, k té kůzce, aby se tam ty čipy chytly. Tak jestli to teďka, já jsem tohle, co říkáte, tak to jsem nevslyšel. Na Facebook pana Matoviče nechodím, tak jestliže to tam je takhle napsané, tak aspoň vidíme, co na nás tady chystají ty hajzlové. No a ještě jedna věc, teď jsem se dověděl o přestávce, že Jana Peterková tvrdí, že už jsou uzákoněné povinné vakcinace, není tomu tak. Já jsem se o tom tady bavil minulý týden s Tomiem Okamurou a Tomio Okamura mi řekl, že k tomu by musel být přijatý zákon a musel by to schválit sněmovna, že se o tom nejednalo. Takže já jsem přesvědčený o tom, že se o tom bude jednat, takže se o tom jedná někde tajně, v nějakém tom krizovém štábu. Nicméně zatím to oficiálně ještě není potvrzené. A jestli to povinně těch budou chtít vakcinovat, tak ještě nemají v podstatě žádnou vakcínu. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes odpoledne jsem vám poslala dotaz na e-mail. Tak ještě do SMS. Prý v zákoně o veřejném zdraví je uvedeno, že v případě pandemie může vláda nařídit povinné očkování proti COVID-19. Zákon 258/2000, sbírky, paragraf 45, co si o tom myslíte? Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Já jsem citoval teď, paní Hano, na podobnou otázku Tomia Okamuru, který tvrdil, že by o tom musela jednat sněmovna, protože oni i v době nouzového stavu tohleto rozhodnutí musí vláda konzultovat se sněmovnou a nemůže si to vydávat sama. Takže nevím, nicméně já teda ten zákon neznám, ale za mě mohu říci, že ty výkřiky těch lidí, kteří tvrdí, že by se nenechali vakcinovat, já bych se taky nechtěl nechat dát vakcinovat, ale oni to umějí udělat pod, kdo se nedá vakcinovat, tak mu dají ohromnou likvidační pokutu. A za 14 dní znova, za 14 dní znova. Takže proti tomu není obrany.
Je to naše vina. Všech. Protože jsme volili to, co jsme volili. Kdyby tam byla vláda, která by byla, nebyla proti lidem, ale s lidem, tak by to nedovolila. Tak tady máme další dotaz. Dobrý večer, pane Kapal. Měla bych prosbu. Minule jste se bavili ohledně zlata. Já tomu vůbec nerozumím. Tak mě napadlo, zda by mi neporadil pan Standa Pelc, který tam taky mluvil a jsme ze stejného města. Pokud by byl ochoten a dal mi telefon, tak bych mu zavolala. Mám si vybrat stavební spoření, tak nevím, co s tím udělat. Děkuji, Ludmila. Tak v podstatě, paní Ludmilo, já jsem se bavil o tom, jak je nejlépe investovat soukromně s několika ekonomy a oni mi poradili dvě komodity. V podstatě tři komodity. Za prvé, nejistější investice je do pozemků, protože pozemků už je tady v České republice málo, pomálu, a pozemky jenom porostou. Hodnota pozemku jenom poroste. Hodnota domů, chat a těchto těch nemovitostí, tak ta se s chudnutím obyvatelstva bude klesat, ale hodnota pozemků klesat nebude. Druhá věc je, že už teď je zlato a stříbro, to jsou ty dvě komodity další, které doporučovali ekonomové, tak je na poměrně vysoké úrovni, ale vzhledem k postupující situaci ve světě, v tom geoglobálním politickém dění, tak je na snadě, že zlata, cena zlata neustále poroste. Ti z lidí, kteří měli rozum a zajímali se o to a investovali své úspory do zlata, a to zlato může být v různém provedení, už v loňském roce, tak už teďka na tom zlatu vydělali několik pěkných procent, protože to zlato od loňského roku vylezlo nahoru a stále roste nahoru. Takže i teď osobně si myslím, že je dobré investovat do zlata nebo drahých kovů, tedy stříbra. Nebyly by špatné ani diamanty, ale ty jsou šíleně drahé, takže ty by nebyly tak potom eventuálně prodejné. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Dokud budou mít lidi v korýtku, nic se nezmění. Z 10 je 9 ovcí, kterým je všechno ostatní fuk. A mocní zapomínej na to, že rubáš nemá kapsy. Děkuji, Monika. Pane Moniko, máte naprostou pravdu, já už jsem to tady říkal. Víte, já si pamatuju, já teď jemu telefon, ale dořeknu to a pak se budu bavit s tím volajícím. Já se pamatuju na rok 68, kdy někteří politici varovali před eventuálním zásahem spojeneckých armád a lidi jim nevěřili. Sjednotili se, až už tady ty armády byly, to znamená pozdě. A jakmile nebudou mít do korýtka, především svým dětem nebudou mít co dát k jídlu, tak se teprve ty lidi prozřou a zvednou, ale to už bude pozdě. Tak, dej ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady je Honza Grimm z Police Admetují. V první polovině pořadu jste mluvil o tom, jak ten muslim prostě tam ty dva manželé prostě zničil nebo... Zbyl, ano. A teď já jsem si náhodou koupil Rudý právo v sobotu 31. října a Rudý právo, to je mainstreamový plagát nebo tisk, který je úplně až zoufalý. A tam byl nadpis: šéf SPD spustil na síti hlavinu nenávisti. Nevím, jestli jste to viděl, ale to je ukázková hruza, jak se nechají otočit informace. Prostě to vypadá, jako kdyby ten Tomio Okamura vlastně to způsobil, to, že ten muslim zbyl ty lidi. To je přesně v obráceně úplně podaný, ale nakonec tam se z toho dozvíte, že oni to náhodou se povedlo Seznamu to dostat na to, ten článek v Seznamu jako na internetu, a 530 lidí, já počítám, že z nich tak zbídou 10,
nesouhlasilo s tím a 520 lidí souhlasilo s tím, co ten Tomio Okamura udělal. To se prostě, to byl tah. To byl tah pro SPD, úplně neuvěřitelný, ale oni to snad ani nechtěli, ale těch 500, oni to pak smazali, už to tam nenajdete. Aha. Ale neuvěřitelný, že se prostě dostala taková reklama pro Tomia. Ten si to ani nevědomil, protože on za to nemohl, on byl mimo, ale když tady v té soudnictví, nebudem řešit to, že to je katastrofální, jo? Když ta soudkyně vlastně to by, za to, že on zatroubil řidič trolejbusu, tak je vinej, nebo co, nebo já to již nechápu. Tady se dělají hodinky, holinky, jak se říkalo dříve, všecko jedno. Ty soudkyně, nebo ten soudce řeci musí mít aspoň trochu selského rozumu a musí vidět, kdo je vinen, a když toho člověka osvobodí, toho muslima, a on to za týden nebo udělá to samý, a oni se zmýlili, no to je strašný úplně. Tam to totiž porovnávali i s tím, já už se přestanu kecat, to bych se rozkecal. Třeba s tím, jak byl ten Smetana, jak udělal ty fousy, tak nakonec se dostali do basy za ty fousy, jo? Ne za fousy, za tykadla. Za tykadla, no tak dobře, rozumíme si, ale víme, o co jde. A to je přeci úplně něco jiného, než někoho zmlátím, nebo něco nakreslím na nějaký plakát. To snad je rozdíl, ne? No to prostě, a to tam bylo i vysvětlené spousta lidí. A jsem rád, a už budu končit, protože by se to, že prostě spousta Čechů pochopila tu hrůzu toho mainstreamu, jak lže a jak to otáčí ty skutečnosti. Takže myslel jsem si o českým národě, že to je s tím čím dál horší, ale dneska jsem byl nadšený úplně, protože z 530 lidí 520 souhlasilo se mnou, nebo 10 bylo proti. Tam byly prostě body a jsem rád, že aspoň někde se objevilo trochu pravdy, protože tu pravdu tady máme úplně někde skovanou, nebo já nevím, kam zmizela, jo? Ale v té diskuzi ta pravda se objevila. A ještě jsem vám chtěl říct, že jednou jste mluvil, já vás poslouchám dost pravidelně, že máte tip na prezidenta. Já to nebudu říkat do telefonu, to se nedělá, ale pošlu vám to mailem. Ten tip, rád byste mě odpověděl, jestli mám dobrý. Jo? Dobře, dobře. Rozumíme si. Děkuji vám, pane Kapal, a přeju vám hodně, hodně štěstí a zdraví. A hlavně to hlavně zdraví. Tak jo, díky moc. A se vám daří a pak máte stejně dobrý pořady. Naschledanou, děkuju. Tak tady to zdraví je opravdu potřebné, protože zrovna v současné době jsem si nějak namohl tady sval, nemůžu zvednout ruku, protože už přece jenom taky mám nějaký léta a takže jsem dělal dost těžkou práci, tak doufám, že mi to zítra přestane tak bolet a budu moct zase pokračovat v té práci. Tak další dotaz. Dobrý večer. Informace od mé rodiny na Slovensku. Testováním vydírají zaměstnance pod hrozbou vyhazovu. Odborní lékaři podmiňují ošetření předložením negativního testu, stejně tak požadují test od rodičů doprovázejících děti do školy a školky. Test chtěl po lidech i správce jednoho činžáku v Banské Bystrici a vyhrožoval vypovězením smlouvy. Původně se měl test ukazovat i v obchodě. Tak to vypadá teror na Slovensku. Zdraví Blanka. Blanko, já tady mám ten text a já ho ještě přečtu jednou, protože to mi přišlo mailem a ještě mi to přines Ivan Kratochvíl. Takže je to, prosím vás, vlastníci bytů a nebytových prostorů na ulici Hronská, Valašská, v zástavě zastoupení správce domů HVH, správa domů SRO, tak dal dne 28.10.2020 oznámení, že oznamujeme všech, já to přečtu slovenské ještě jednou, oznamujeme všetkým vlastníkom, respektive nájemníkom bytou, že jsou povinni se zúčastnit v dňoch 31.10.2020 až 1.11.2020 testovania na COVID-19. Certifikát o absolvování testovania bezokladně předložíte na kontrolu panu Wagnerovi. V případě, že se nepreukážete
platným certifikátem alebo dokumentom o vykonaní PCR testu, budem to považovat za hrubé porušení nájomnej zmluvy s okamžitým ukončením nájomného vzťahu. Správa domu HVH, podepsán inženýr Zdeno Haring, správca bytového domu. Já se domnívám, že za takovýto dopis, já neznám zákony Slovenské republiky, ale tohle to mi zavání vydíráním a v podstatě neústavností, nezákonností a ti lidé by se měli bránit. Takže to, co mi psala paní, tak se asi zakládá na pravdě. Tak další telefon mému. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu ještě je Budský Leoš. Teď mě vyskočila mimořádná zpráva Sputniku, kde píše Krone Zeitung. Došlo k útoku na synagogu uprostřed Vídně, jsou slyšet výstřely. Jo, to je na titule to na Sputniku. Teď ta mimořádná zpráva vyšla. Tak jenom pro informaci opravdu, že ty útoky těch islamistů opravdu začínají hodně stupňovat. Ano, začíná otevřená válka s islámem, ano. Tak jo, díky pane Budský za informaci. Taky a dobrou noc. Naschle. Tak já teď jenom zase SMS-ku, abych to střídal. Dobrý večer, pane Kapale. Viděl jsem na Facebooku video, kdy ochranka v automobilce na Slovensku při vstupu kontrolovala, že mají u sebe potvrzení o covid testu nebo v ordinaci specialisty papír jen s covid testem nebo akutní případy. Doba temna přišla a bude hůř. Zdravíme Pepu. Zdravím Pepu ze severu a přeju hodně sil v boji se vším tím svinstvem. Radek z Mohelnice. Tak ano, teď se to potvrzuje, na Slovensku opravdu nastala doba temna. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady paní Irena, pozdravuji vás a přeju vám hlavně taky zdravičko, nebo toho je málo. A jinak bych sem chtěla vzkázat třeba národu, co kdybychom se my opravdu aspoň 6 milionů lidí postavili proti tomu výtěru nosu, to je prostě přenášení bakterie, a postavili bychom se 6 milionů lidí proti tomu, aby jsme byli očkováni. To nemůže se tak dělat, protože to je taky normálně pomoc. Paní Irenko, byla by to velice účinná zbraň, ale je to nerealizovatelné, protože z 10,5 milionu lidí se 6 milionů lidí nikdy nedokáže shodnout na jedné věci. Takže oni tam dají takové pokuty, že každý to bude muset testovat, tu vakcinaci a to testování taky, že ti lidé by to nemohli ani zaplatit. No a to je potom naše smrt. Oni nás jdou s tím zabít, protože to je výpomoc pro muslimy, aby to mohli ovládnout. Ne, ono to je jinak. Smrt a očkování je taky smrt. To je prostě, že si to nás vypnou a bude po nás, budeme mrtví. Ano, paní Jirenko, já jsem o tom dneska už hovořil. Tak jo, díky. No, naschle. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapole. To, co se děje, je začátek konce obětované Evropy. Ano. Ve světě se koronavirus pomalu končí a svět se začíná koukat. Na naši zemičku se teď soustředili Amerika, ale nebude mít na nás kdy. Na útěk z EU je již pozdě, ale kéž by tomu tak nebylo, Pavel. Víte, já jsem o tom nechtěl hovořit, ale asi se o tom budeme bavit zítra v tom pořadu o nebezpečí třetí světové války. Už od dob kancléře Bismarcka existuje projekt takzvané Trojmoří nebo Mezimoří. A je to takový kordon oddělení Evropy od východu, od Ruska. A o to Trojmoří mají velký zájem Američani, kteří tady svádějí zákulisní tvrdý boj s Evropskou unií. Evropská unie je zaplavena migranty, ale státy, které jsou pod vlivem Spojených států, kde se plánuje vznik toho uskupení Trojmoří,
tak jsou těch migrantů v takové velké masivní míře ušetřeny ty státy, protože se to Američanům nehodí nehodí se jim to do krámu. To Trojmoří by mělo jít od Baltského přes Černé až k Jaderskému moři a tady by to bylo pod sférou vlivu Spojených států. A Spojené státy tady nechtějí mít migranty, Arabáky, tady chtějí mít své vojáky, aby tady odsud jako předmostí mohli soustředovat se na eventuální válečný útok na Ruskou federaci. A teďka si vezměme, že tady jsou dva projekty. První projekt Evropské komise, vytvořit superstát, nějaké Spojené státy evropské, kdyby z jednotlivých států se staly jenom gubernie, ani už ne kolonie, ale gubernie, a byly by úplně stoprocentně pod vlivem nikým nevolené komise, tedy vlády těch Spojených států evropských. A pak bychom byli zaplaveni migranty, protože je potřeba tu vzpůrnou, bohatou a chytrou, vzdělanou bílou rasu naředit a vymítit tím přílivem těch nízkointeligenčně vybavených migrantů. A nebo, jestli je lepší tady nemít migranty, ale mít tady několik vojenských základen a být tady na nás zamířeny na v podstatě jaderné rakety, tedy rakety s jadernými hlavicemi z Ruské federace jakožto nepřítele, a při eventuálním vypuknutí jakéhokoliv konfliktu bychom tady byli první na ráně. A právě proto tady tenhle ten sanitární kordon mezi moří ty Američani chtějí vytvořit, aby tady mohli jako kanonenfutter obětovat tyhle ty slovanské národy. Bohužel do toho spadli i Rakušani, ale to jim je úplně jedno. Tak a teďka se můžeme bavit, co je pro nás horší. V obě dvě tyto záležitosti stojí za drek. Takže a na to, abychom tady vyhlásili neutralitu, tak na to už je pozdě. To už tady jich máme tolik, těch skrytých amerických poradců a zaměstnanců a turistů, kteří se tady tváří jako turisti a přitom plní zpravodajské úkoly, že už se to v podstatě vůbec nemůže podařit. Uvidíme, jak to bude dopadat. Tak a uvidíme, jak dopadnou ve Spojených státech volby. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Děkuju za úžasnou podporu. Děkuju moc mě to nabíjí. Děkuju všem. A já se práce nebojím. Já jsem nikdy teda nebyl na pracáku, jo, na celý svůj život. Takže ono to nějak si tu práci najdu, ale jediný, z čeho mám obavy, je právě z toho, abych, když budu shánět jinou práci, aby po mně, tady právě se řešilo, nechtěli po mně test, jo, že na COVID. Jo, z toho mám já obavy, protože, jak jsem říkal, já na ten test mě nikdo nedostane. Takže No ale oni budou dávat takový pokuty, Pepo, že nakonec to bude člověk muset absolvovat, aby vůbec ho nezavřeli a nezničili totálně, že by neskočil pod mostem. No tak pak, jak říkala paní Sonja Feková, no emigrovat. Emigrovat, no. Ano. No to, a až se to třeba nějakým způsobem zlepší, že jo, tak se pak může člověk vrátit, ale říkám, na ten test mě nedostanou. A volám hlavně kvůli tomu, že opravdu děkuju všem za velkou podporu, moc si toho váží. A vám přeju hodně zdravíčka, pane Kapale, ať se ta ruka do zítra zpamatuje. Já budu rád, no, protože tam mám ještě spoustu dřeva. A. Tak jo, Pepičku, děkuju. Mějte se hezky. Já děkuju a taky se mějte, opatrujte se. Naschledanou. Jo, vy taky, naschledanou. Tak, vážení přátelé, a teďka vám tady přečtu informaci, kterou jsem teď dostal mailem. A to je právě to, o čem tady jsme hovořili s Tomem Okamurou.
z dobře informovaných zdrojů, a mám tady i fotografie, prosím, jsme se dozvěděli, že v Lukavici u Rychnova nad Kněžnou, poblíž silnice z Lukavice na Debřece a z Kuhrov nad Bělou, se v naprostém utajení staví obří utečenecký tábor pro nelegální migranty vesměs arabského původu s kapacitou až 1000 osob. Tábor má být vybaven polní nemocnicí, to je na obrázku číslo 1, tělocvičnou, to obrázek číslo 2, krytým bazénem, obrázek číslo 3, a společnou jídelnou, která bude též sloužit i jako provizorní mešita, obraz 5 a 6. Stavba kamenné mešity s minaretem se již chystá na místě bývalých božích muk poblíž silnice a nejvyššího vyhlídkového bodu v okolí, takže muezinův hlas pokryje širé okolí. Je to vidět podle mapky přiložené tábora. Takže tady se zeptali majitele golfového klubu Malý Texas Jiřího Zdobnického, jehož areál sousedí přímo se stavbou tábora, jak se na to dívá. A jeho odpovědi z části nelze vůbec publikovat, protože mluvil nepublikovatelnými výrazy. Já jenom přeštu to, co se dá přečíst. Žili jsme tu spokojeně 15 let a teď tohle? Držu se tady jako debil a ti hajzlové z města udělají tohle. Asi to tady budeme muset prodat a odstěhovat se co nejdál, třeba do Mostu. Radši žít v Chánově s cikánama než tohle. Stavba areálu byla umožněna tajným usnesením zastupitelstva města Rychnov nad Kněžnou, které je složeno se známých příznivců imigrační politiky, spojenectví ODS, KDU, ČSL a tzv. Nezávislých. Zeptali jsme se zástupce opozičního hnutí ANO, co si o našem zjištění myslí. Ježišmarja, co to je? To ne, to snad ani není možné, ví to náš premiér? Tohle by přeci Andrej nikdy nepřipustil. Mám obavu, že to bude konec i pro automobilku v Kvasinách. Tam ze strachu nikdo nebude chtít jezdit na směny. A pro ekonomiku celého regionu. Tady prostě všichni schudnou. Takže je to obrázek o realitě, si každý musí udělat sám. Bylo to vydáno v nezávislých regionálních novinách JIG a bylo to publikováno 20. října 2020 v 16 hodin 53 minut. Takže tady vidíte, že ty opravdu nejsou ty zvěsti o tom, že se na to vyšlenilo skoro 100 milionů korun, který tady říkal Tomio Okamura, že to nejsou žádné výmysly, ale pravda. Tak jdeme dál na otázky. Tak. Dobrý den, teď je čestá informace, že vyvídnil útok na synagogu jeden zraněný policista. Zdraví, Lucie, děkujeme, už to volal pan Budský. Takže dále. Pane Kapál, na tom Slovensku to ten majitel stáhnul a nájemník mu se omluvil, protože mu právník pohrozil podáním žaloby. Mluvil o tom ráno na Infovojně Morris. Takže na Infovojně, teda ten majitel, podepsán Morris. Pane Morrisi, to je dobrá zpráva, já jsem o tom taky hovořil, protože tenhle ten Sayright, který ten člověk Zdeno Haring vyplodil, stejně jako ten, který mu se měli před, jakoby proukazovat tomu Wagnerovi, tak podle mého názoru naplnili skutkovou podstatu trestního činu vydírání. Neopodstatněnou zákoně, tedy u nás to takhle není, jsem předpokládám, že na Slovensku taky ne. Takže jsem velmi rád za vaši informaci, pane Morrisi, protože to přece jenom ukazuje, že na Slovensku jsou ještě lidi, kteří se dovedou bránit. Tak teď jdeme na další mail. Tady jsem dostal od našeho stálého hosta, pana Skalického, informaci o tom, jak se dají zmanipulovat volby. A tedy jsou to podstatně volby ve Spojených státech.
ale to si řekneme až s panem Skalickým, až uděláme s ním pořad. Teď je mu telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Vladimíre, tady Mirek, co je policie, anmetují. Zdravím vás všechny a chci jenom reagovat, jak tam byl pan Vandát. Tak tam volal nějaký pán s dotazem na jako tu takovou právní poradnu, nebo tohleto, že? Jo. A vy jste mu to jako zamít, nebo takhle, ale já myslím, že vlastně stání došlo trošku k nepochopení, protože já právě mě to napadlo teď, když volal ten pán o Infovojně, protože já jsem pravidelný posluchač každýho rána Infovojny, Unora a Kristina. Tam to je formulovaný tak, že prostě tam to není formou dotazu, že někdo zavolá, je, mě zastavili policajti, chtěli tohleto, poraďte mě. Ne, tam třeba pan doktor Haradín nebo paní doktorka Krajníková jednou za týden nebo za 14 dní udělají průřez tím, co si lidi, a to je dneska tady nejvíc potřeba mezi těmi lidmi, co je neprávně nevzdělaný, dá se říct 80%, aby věděli, a já už třeba dneska vím na Slovensku, když jsme zastavili policajt, že se mu nemusím ani legitimovat za určitých podmínek. Jo, a tady chybí to vědomí mezi lidma a proto se bojí se bránit. Tam třeba, jak to říkal pan doktor Harabín, neexistuje, aby vám zaměstnavatel zakázal přístup do továrny. Všechna paragrafama to podložil, že nemáte covid. Ne, všechny paragrafy. Víte, já, protože už máme hodně, já vás přeruším, promiňte. Ano, já jsem to takhle pochopil, ale bohužel já jsem oslovil asi 3 právníky, ani jeden z nich neměl chuť podobný pořad dělat. 2 z nich mi řekli, že na to vůbec nebudou reflektovat, že bych na to zapomněl. A ten třetí mi řekl za obvyklé palmáre 1500 korun na hodinu, to znamená každý vysílací pořad by 3000 korun bychom mu platili. A na to my nemáme a taky mě to uráželo. Takže proto jsem říkal tomu člověku, že právní poradnu my naše rádio dělat nebude. Je to škoda, že to nejde, no, protože ty lidi se pak bojí a tady třeba slovenský právo mám, dá se říct, můžu říct maličku za tu dobu. Co pan Harabin tam každý týden ty paragrafy dává, co si můžu dovolit a co ne. Já bohužel, takového hosta právníka, který by to dělal z vlastenectví, tak já ho nemám. Zkusím se poptat ještě u našich hostů, jestli někoho takového neznají, ale jak říkám, já jsem hovořil se 3 a neuspěl jsem. Aniž bych teda o tom návrhu toho pana Ivana věděl, jo? Takže to bylo už díl předtím. Zkrátka, žádného právníka ochotného vystupovat tady u nás zadarmo nemáme. Je to škoda, že ty lidi tu znalost paragrafu budou potřebovat čím dál víc. Ano, to budou a oni si to ty právníci nechají právě sakra zaplatit a proto možná k nám nechtěli jít, aby to dávali zadarmo, ty rady. Jasně, rozumím. Tak jo, tak se mějte hezky. A kdybyste na někoho narazil, tak ho vemte. To víte, že jo. Kdyby byl za slušnou cenu. Tak jo, mějte se, naschle. Tak mám se podíváme ještě na rychle na další SMSky. Pan Skalický podává i právnické rady z bezpečnostního okruhu. Ano, pan Skalický podává i právní ty rady. Pan Beran zase, co se týče, podává rady, právní rady, co se týče energetiky. Takže je to tak, ovšem klasického právníka zatím tady nemáme. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Ještě jednou děkuji všem vám, kteří nás teda v minulém měsíci poslali příspěvek. Víme, že to je teď opravdu špatná doba. Do práce se nesmí někam v mnoha případech. Je to, nebo se musí hlídat děti. Tak přesto bych vám chtěl ještě jednou na závěr všem, co nám přispíváte, moc poděkovat a přeju dobrou noc. Tak vážení přátelé, teď si poslechneme ještě něco veselejšího, protože jsme tady dávali Tomáše Ortela. Mám tady připravenou ještě jednu písničku, ale ona je přece pěkná, ale dlouhá. A tak si dáme Rangers a Trpasličí svatba, abychom šli trochu v lepší náladě. Ode mne je to už vše a přeji dobrou noc.